Zdravím, já jsem Ondra Lach, hasičský záchranný sbor Moravskoslezského kraje, územní odbor Ostrava a reprezentuju naši republiku v beach volejbale, kde včera jsme v kategorii chlapů skončili na 7. a 8. místě a dneska budeme bojovat v kategorii mixu. New York World Police and Fire Games, Coney Island, Brooklyn, New York. My jsme spokojeni s prvním zápasem. Prvního zápasu to byla hra kočka z myší, no. Verča začala dobře servisem a pak jsme si jenom drželi. Parťák taky moc dobře. Pláž je výborná, je to plný skla, plný takových rozmácených mušlí, plný odpadků. Mně se tady hraje výborně. Dobře ty. Pamatujte si, my nejsme televize, my jsme požáry.cz.